Občanští demokraté představili poslední část programu do voleb do poslanecké sněmovny. Šlo o program ODS pro péči o seniory, zdravotnictví a sociální otázky. Solidarita s potřebnými a sociální soudržnost jsou tradiční, konzervativní a pravicové hodnoty. Sociální cítění není výsadou levice, která stále slibuje sociální jistoty bez ohledu na ekonomickou realitu. Pravicová politika v sociální oblasti není o vysokých dotacích a dávkách, ale o adresnosti a odpovědnosti za svůj vlastní život, za život vlastní rodiny. Časově neomezenou pomoc dáváme pouze těm, kteří si pomoci sami opravdu nemohou. ODS chce prosadit daňové zvýhodnění rodin, které doma pečují o seniory s těžkými zdravotními problémy. Rodinám, které doma pečují o člena rodiny ve třetím a čtvrtém stupni závislosti na péči a pokud takový člověk není trvale v ústavní péči, zajistíme daňové slevy. V oblasti penzí chce ODS atraktivnit druhý důchodový pilíř jako jednu z možností pro občany, jak zvýšit třeba za několik desítek let svůj důchod. Chceme učinit druhý pilíř vstřícnější. Chceme diskutovat o možnostech, jak zatraktivníme druhý důchodový pilíř. Budeme prosazovat, aby bylo možné z druhého důchodového pilíře v určitých intervalech vystoupit. To je jedna z těch věcí, kterou chceme diskutovat. Zavedeme do systému důchodového zabezpečení také možnost převodu části vlastního důchodového spoření z průběžného systému na podporu rodičů, kteří už mají nárok na starobní důchod, tak, jak to obsahoval původní návrh z reformy, kterou prosazovala ODS. V oblasti zdravotnictví ODS brání poplatky u lékaře, které zavedly pravicové vlády a které se osvědčily. Strana hodlá podporovat komerční připojištění pro léčebné úkony a možnost připlatit si legálně bez úplatků také za nadstandard. Chceme, aby zdravotní pojišťovny měly oproti dnešnímu stavu větší možnost skutečné soutěže o klienty a měly větší možnost tvořit si vlastní síť smluvních zdravotnických zařízení. Současně chceme docílit toho, aby si každý klient, každý občan mohl zvolit z nabídky zdravotních pojišťoven takový zdravotně pojistný program, který vyhovuje jemu konkrétně. ODS na tiskové konferenci v Praze vyloučila možnou povolební koalici s hnutím ANO Andreje Babiše, Úsvit senátora Okamury, Hlavu vzhůru a SPOZ. Podle Miroslavy Němcové nejsou tyto strany demokratické. ODS již nechce opakovat chybu, kterou udělala v roce 2010, když uzavřela koalici s Věcmi veřejnými. Nyní vidíme minimálně 4 další subjekty, které bychom mohli nazvat Věci veřejné 2. Jsem přesvědčena, že ten systém demokratické země narušují, rozleptávají a vlastně ohrožují. Naše kampaně je postavená tak, že chceme, aby v tomto státě mohl každý žít svůj dobrý životní příběh, který není odtržen od jeho rodiny, od jeho zaměstnání, od jeho koníčků a osobního života, ale aby stát pomáhal a vytvářel prostředí aktivním a zodpovědným lidem, aby takový dobrý život mohli v České republice prožít. Chci poděkovat všem občanům České republiky, kteří budou přemýšlet nad situací, v které jsme, a budou spolu s námi hledat z ní východisko. Děkuji těm, kteří se rozhodnou volit Občanskou demokratickou stranu.